Tak, já vás už vítám u dalšího vstupu Rozhovory na červeném koberci. A mám tady hned vedle sebe šarmantní ženu, Alex McKenzie, vítej. Zdravím všechny, ahoj. Alex je klinická a spirituální psychoterapeutka z... Hypnoterapeutka. Já mám pořád tu psychoterapii tam, hypnoterapeutka. Zabývá se vlastně už tím přes 10 let a má teda zajímavé zkušenosti. A mě vlastně jakoby zajímá rovnou, Alex, se tě zeptám, když už teda máš takové zkušenosti letité, je možné nebo je zřejmé, a nebo je to naopak ojedinelé, že vlastně člověk si přes hypnoterapii dospěje k nějakému mimozemskému kontaktu nebo ke kontaktu s jinou civilizací? No, ale to je zajímavý téma, zajímavá otázka a vlastně to je možná i něco, co mě k tomu svým způsobem přivedlo, protože přes ty změněný stavy vědomí, do kterých samozřejmě hypnoterapie spadá, tak je relativně běžný, že dřív nebo později se člověk napojí na něco, co můžeme vnímat jako mimozemské a už jenom z toho základu, že ta naše duše, naše esence samozřejmě není ohraničená tím fyzickým tělem ani tímto životem. Mm-hmm. A relativně hodně lidí si vzpomene na životy, které měli před tím, než byli člověkem na této planetě. Zároveň si můžou vzpomenout na, co můžeme nazvat jako paralelní životy, které můžeme vnímat jako životy v jiné dimenzi nebo mimozemské. A tyhle ty úvahy ohledně naší esence a spojení s naší duší si myslím v mém případě, že jsou relativně častý vidět u klientů. A co se týče toho fyzického kontaktu jako takového, tak o jedné části budu mluvit v neděli na přednášce. Nicméně ten fyzický kontakt v této realitě a v tomto fyzickém těle není zas tak běžný, ale občas se taky vyskytne. Takže to jsou pak ty zajímavé příběhy, které nám pomáhají jakoby i udržovat tohle nadšení, co se týče tady toho téma dnešní konference. To je krásný, děkujeme. Já jsem ještě chtěla podotknout, že Alex se taky zabývá tématikou exopolitiky a taky jako i pomáhá s obsahem Suene Universe a taky tam přináší právě ty krásné a zajímavé zkušenosti ze své praxe. A já jsem ještě chtěla, Alex, se tě zeptat. Určitě, já si pamatuju z minulé přednášky, že jsi vzpomínala remote viewing, vzdálené neboli... Dálkové nazírání česky. Přesně. O tom budu mluvit zítra v čajovně, nicméně je to zajímavá technika. A proč mě se líbí, tak z mnoha důvodů, jeden z těch důvodů je, že se to dá naučit v podstatě úplně každý. A stalo se to populární díky CIA, někde v 70. a 80. letech zjistili, že vlastně tyhle schopnosti má v podstatě každý a my jako člověk můžeme nahlížet a vnímat objekt nebo situaci nebo událost, která je mimo naše zorné pole, mimo čas a prostor. A protože se tomu věnovalo CIA, tak samozřejmě vyvinuli metodu takovou, aby se to mohl naučit naprosto každý, a to i třeba obyčejný nějaký vojenský příslušník. A zjistilo se, že se to opravdu může naučit každý. A já to pak vidím i s mými studenty a s klienty. Studenti, kteří se tomu věnují, tak za ty léta vidím, že ten, kdo se tomu opravdu věnuje a trénuje, tak tu akurátnost a ty schopnosti se samozřejmě dají vytrénovat. Jo? Jako hele, všechny schopnosti, někdo k tomu má predispozice, někdo to prostě musí trénovat jakoby díl, ale všechno to jde, protože ty schopnosti jsou naše jakoby přirozené schopnosti, my to všichni máme, ale tím vývojem a naší civilizací je to tak nějak jako zapomenuto. A teď přišla doba, kdy si rozpomínáváme na to, kdo jsme a co všechno, nebo jaký úžasný všechny schopnosti my máme. Přesně tak. Tudíž, kdybych já se chtěla něco takového taky naučit, co bych potřebovala k tomu udělat? Nebo první krok? No, ale první je ten záměr, že člověk chce. A já si myslím, že spousta lidí ty schopnosti už dávno má, už to dávno umí, akorát oni neví, že to je to ono. Mm-hmm. A co nám do toho jakoby trošku háže vidle, jestli to můžu v uvozovkách takhle říct, tak je naše naučená racionální mysl, která si myslí, že ty věci jsou, jak jsou. A my, když ji dáme trošku stranou a jdeme s naší intuicí a s tím
pravým intelektem, který tam je, tak zjistíme, že vlastně my se dokážeme krásně napojit na pole veškerých informací a ty informace začneme vnímat a dokážeme pak rozpoznat, co je co, a můžeme s tím pak pracovat. Takže jasně, všichni ty schopnosti máme a teď je jenom otázka to trénovat. Krásně, děkuji moc, Alex. Děkuji. Ty máš ještě, jsem se chtěla zeptat, že máš nějakou svoji publikaci o rozvoji vědomí. Řekneš nám ještě něco k tomu? No, protože se těm věcem věnuju, tak ty moje záležitosti v podstatě se týkají jak rozvoje vědomí, tak různých superschopností, jak třeba to dálkové nazírání. Tak za tu moji praxi a ty moje zkušenosti jsem si všimla, nebo dokázala jsem jakoby dát dohromady jakýsi přirozený rozvoj, a během těch kurzů začínáme tím základem, a to je pochopení mysli, pochopení emocí, práce s myslí a s emocemi. Vlastně během proměna mysli a vědomí já učím studenty i sebehypnózu, protože ta sebehypnóza je takový jednoduchá metoda, která nám pomůže někdy překonat takový ty některé programy, které už nepotřebujeme. A pak se to samozřejmě rozvíjí dál, ta práce přes aktivaci supervědomí, kde se naučíme žít v souladu s vesmírem, aktivace synchronicit, což je taky pěkný. Astrální cestování, k čemu člověk dřív nebo později podle mě taky dojde, protože je to zase schopnost, kterou všichni máme. A takže tam třeba se věnujeme tomu, aby jsme jakoby viděli ty rozdíly této reality a astrální reality, jak nahlížet do astrálu například. Pak samozřejmě dálkový nazírání, no a jakoby ten nejvyšší stupínek v téhle době, teď v dnešní době, tak je psychokinéze, ke který v podstatě ta naše vnitřní práce spěje v určitém smyslu, a to je, že se třeba učíme ohýbat lžičky nebo rozsvěcet žárovky, a to je něco, co vlastně každý taky ty schopnosti má. To je krásný. Děkujeme pěkně. Alex McKenzie. Děkuju. Zdravím všechny. Ahoj.